o velmi zajímavé metodě. Jejíž autorem je doktor Frank Kinslow. Dobrý den, buďte u nás, vítám. Today we will be speaking about very interesting method and our guest is Dr. Frank Kinslow. Yes, and thank you for the invitation. Díky za pozvání. Velmi rádo se stalo. It's a pleasure. Vaše kvantové unášení zní velmi honosně. Your method, the title, the quantum entrainment, sounds very spectacular. Mm-hmm. A ze začátku jsem přemýšlela, co to vlastně je za metodu, jak to myslíte, unášení. A pak jsem viděla podtitulek kvantové léčení a spojila jsem si to v jedno. I was wondering like what do you mean by this method, because what I could imagine that I just read subtitles like quantum healing, mm-hmm. and then I said like okay, that sounds really interesting. Mm-hmm. So don't let that big scientific sounding name scare you at all. The technique is very simple. Nenech se vlastně nechat zmást tím velmi vznosným názvem, protože ta technika je poměrně jednoduchá. You don't need any special talents, you don't have to have any training, because every human being is born with this ability. A nepotřebuješ mít žádný speciální výcvik nebo nějaký zvláštní talent. Každý z nás, každý člověk se narodil se schopností to umět. I just discovered a way to help you shift your awareness, your attention. A já vlastně jenom jsem objevil ten způsob, jak přesunout tu svoji pozornost, to zaměření. To allow your body to heal as best as it can. Aby se to tělo vlastně, aby si umožnila svému tělu, aby se uzdravilo tak, jak je nejlépe to možné. So the healing is faster and it's deeper. Řekněme, že to léčení je rychlejší a je také hlubší. Když se dostaneme přímo k metodě, kdybyste nám mohl povědět, jak vůbec jste se k tomu dostal? Before we will start to talk about the method, can you tell us in some introduction how did you discover that, for example? Oh, well, it happened when I was 61 years old. Stalo se to, když mi bylo 61? For most of my life, from my teens on, I had studied esoteric healing and esoteric meditations and then later in life I got very interested in quantum mechanics and relativity physics. Vlastně již od mládí jsem se zabýval všemi možnými ezoterickými naukami a technikami léčení a všeho možného. Zajímalo mě to velmi do hloubky a velmi mě zajímala například kvantová fyzika, kvantová mechanika. And over the years I spent more and more time in my meditations. For about 20 years I meditated 2.5 hours a day. A dá se říct, že později jsem se více a více věnoval meditaci. Po mnoho let jsem meditoval víc než 2 hodiny denně. Now, when I got to 61 years of age, things weren't so good for me. A když mi bylo těch 61, tak ty věci se mi nedařily tak, nebylo to nic příjemné období pro mě. My health wasn't good, I was overweight, having migraine headaches. Měl jsem nadváhu, mýval jsem bolesti hlavy, migrénu. I was deeply in debt. A měl jsem taky velké dluhy. In fact, the job I had, I didn't make enough money the whole month to pay even the interest on my loans. A například měl jsem, byla ta situace byla taková, že jsem nebyl schopen z toho, co jsem viděl, zaplatit ani ty úroky těch půjček, které jsem měl. And I wasn't very active socially, I was very quiet and withdrawn. Byl jsem takový poměrně tichý, uzavřený člověk, nebyl jsem ani moc společenský. Then I lost my job. Pak jsem ztratil práci. And I say, at 61, what am I going to do? A pak jsem si říkal, tyjo, 61, co já budu dělat? And I thought, this shouldn't be. I spent all these decades, 45 years, working on inner peace and happiness, and here I am so late in life, feeling so badly. A já jsem si říkal, jak je to možné, když vlastně prakticky přes 40 let se věnuju svému osobnímu rozvoji, takových metod všeho, co jsem se naučil a vyzkoušel, a jaká je moje momentální situace, prostě takhle hrozná. So I said, oh, I think I'll try this, and I said, no, that won't work. A já jsem si říkal, tak já zkusím toto, tak to asi nezafunguje. Maybe I should try, no, that won't work. Takže bych zkusil toto, ne, tato taky nebude fungovat. So I sat down on my couch, and I wait all day long. I just threw out the things that didn't work. Takže jsem si sedl na gauč a procházel jsem tu jednu metru za druhou a říkal jsem si, tak tohle taky nezafunguje, tohle mi také nepomůže. The next day, 3 days I sat. Takhle jsem seděl po 3 dny. I had
exhausted everything and nothing worked. Víceméně vyzkoušel jsem úplně všechno a nic z toho nefungovalo. And finally when I realized, I said, you know, there's nothing I can do. I don't understand this. There's nothing. A já jsem si říkal, vlastně nic mi nezbývá. Vyzkoušel jsem všechno z toho, co umím a co teda jak z toho ven. And so I just sat there in that stillness and all of a sudden a great peace came over me and a great joy. A já najednou jsem seděl v tom tichu, v tom useberání sebe sama a objevila se ta nádherná radost, ten mír, veliký poklid ve mně. And I said, this is very strange. I tried to do this, I used to do that, and yet when I stopped doing, I feel fantastic. A vlastně jsem si říkal, to je velmi neobvyklé, protože zkoušel jsem dělat toto či ono a nic to nezafungovalo. A když si takto sednu sám se sebou do klidu, tak najednou mám ten úžasný klid. So I spent more time in this state of mind and realized that it was a natural state I had been pushing away or ignoring. A vlastně jsem si uvědomil, že když si takto sednu, tak to je velmi přirozený stav, který já jsem většinu svého života ignoroval. Odsouval jsem jen, odháněl. As the days passed, I got healthier, I had more energy and enthusiasm. Takže jsem to praktikoval a najednou se mi začalo zlepšovat zdraví, měl jsem lepší náladu, byl jsem víc optimistický. And I said, I wonder if I could teach my friends this, and so I tried, and yes, it was very easy to teach. A najednou jsem říkal, tak třeba bych to mohl zkusit naučit své přátele, a bylo to poměrně jednoduché a snadné a líbilo se jim to. And then I thought, well, I can't teach everybody one at a time, so I wondered if I could write it down. A pak jsem říkal, no, ale vlastně nejsem schopen to naučit všechny, co kdybych to sepsal. And yes, you can write it down. You can learn it from the written word. A dá se, můžeš se to naučit, když si to přečteš ze zapsaných slov. So I wrote a book, and it was published by a German publisher. A pak jsem takhle napsal knihu, která byla vydána německým nakladatelem. People started learning the technique and then they wanted me to teach them in person and come and talk about it. A lidé tady začali se tu techniku učit a byl jsem osloven, aby jsem přišel učit kurzy, aby se to mohli naučit osobně také. And within a year it had traveled around the world and that one little book became an international bestseller. A vlastně během jednoho roku ta kniha obcestovala celý svět a stala se mezinárodním bestsellerem během roku. And that's just because the technique is so simple. A je to proto, že ta technika je tak jednoduchá. And effective, of course. A velmi účinná, ano. Ano, a funguje. It's working. Já si myslím, že diváci jsou přímo napjatí, jak ta technika funguje, nebo jak ta technika se provádí. So I think that really like our people who are watching are really curious if you can describe how the technique work or how is it. Yes, well, what I discovered was not something mystical or magical. Víš, to, co jsem objevil, není to nic kouzelného nebo magického, mystického. I had also been a physician, a chiropractor for many years. Já taky jsem vlastně fyzioterapeut, chiropraktik po mnoho a mnoho let. And I knew how the body worked and what I had discovered was a way to enliven or activate the autonomic nervous system. A vlastně vím tedy, jak to tělo funguje nebo jak by mělo fungovat a objevil jsem způsob, jak vlastně ten jeho samoléčící a imunitní systém se obnoví nebo jak jej aktivovat. Activate it in just a way that deeper healing takes place very quickly. Řekněme aktivovat na takovou úroveň, aby to hlubší léčení mohlo nastat a začalo se dít. I know that might sound a little too technical, so here's a good way to understand. Já vím, zní to možná techničtěji, než to tak je, tak co řeknu, může být dobrý příklad, abyste to pochopili. Instead of trying to use our mind to become more peaceful or to heal, I don't use the mind at all. I use our perceptions. Takže například jako nepoužívejme naši mysl na to, aby jsme to pochopili, ale začneme používat naše vnímání, naše smysly. Now our perception is something we do with the senses. We hear. Tak vlastně je to vnímání. Vidíme, slyšíme. You know, and here's how it works and how simply. A tak jak to bude, a ukážu ti, jak jednoduše to funguje. And how automatically it works. A tak jak automaticky přirozeně to funguje. If you perceive something, your body and your mind react to it immediately. Když něco vidíš nebo když něco vnímáš, tak jak tvé tělo, tak i tvá mysl na to automaticky reaguje. So if you heard, let's say, screeching brakes, and you heard it and you turn
And you saw a car hit a dog. Vlastně představ si, že slyšíš, jak auto brzdí a narazí do psa. You heard and you saw. Takže ty jsi to viděla a slyšela. Immediately your body would go through changes. Okamžitě v tom těle začnou nastávat změny. You don't have to try, it just happens. Ty to nemusíš, ty to neděláš to, aby nastaly, oni se prostě stanou. Your eyes dilate, adrenaline starts pumping. Rozšíří se ti zorničky. Heart breathes, muscles get tense. Stuhnou ti svaly, také se ti zvýší srdeční puls. Vlastně je tam mnoho těch tělesních změn. And your mind also changes. A taky se ti změní i ta mysl, ta také reaguje. It becomes agitated when you see something like that. Vlastně vidíš, je taková aktivována. You could become anxious or afraid or angry. Objeví se třeba reakce strachu nebo vzteku nebo úzkosti. Now, what did you have to do consciously to make that happen? Nothing. A co si proto musela udělat vědomně, aby to stalo vůbec, aby se to stalo vůbec nic, prostě se to stalo. You just saw that, you just heard that, and to viděla a slyšela a ta změna nastala. Now, when you perceive, let's say you watch a beautiful sunset. A například díváš se na překrásný západ slunce. Now, your body gets more relaxed. A tvé tělo se uvolní, zvolní se ti dech. A také ty svaly se uvolní. Mind becomes peaceful. Máš takovou poklidnou mysl. Still, you didn't have to do anything, it was automatic. Také si nemusela vůbec nic udělat, jenom se to dělo. See? So it's already built into us when we perceive something, we have a reaction automatically. Dá se říct, že naše těla jsou tak nastavená, jestliže něco vidíme a slyšíme, tak to tělo automaticky reaguje, je to naše přednastavení. This is how QE works and how simple it is. A to je to, jak ta metoda tak QE funguje. I discovered a way to perceive, to see or to hear something that is so quieting to the body and mind. Já vlastně jsem objevil něco, co pomůže tomu tělu, jestliže něco vidíš, slyšíš a vnímáš, jak velmi sklidnit to tělo i mysl do takového poklidného stavu. That immediately you start healing deeper and faster. Okamžitě se na hlubší úrovni začínáš léčit a rychleji také. It's quite amazing. But as I said, it's not mystical, it's actually a scientific technique. Dá se říct, že to není nic mystického, má to vědecký základ. Now, when I say scientific, I mean that you can measure it with scientific instruments. Když říkám vědecké, tak skutečně myslím to tak, že jsme to schopni změřit vědeckými nějakými nástroji, přístroji. Jak byste řešil, že třeba já momentálně velmi špatně spaluju a tím pádem přibírám? For example, I have a question, personal question. Like recently this year, I have my digestion is slow, so I gain weight. How you would solve this kind of trouble, for example? Okay, so it's not me solving the problem. This is the beautiful thing about QE. To krásné na tom je, na té metodě toho kvantového unášení, že nejsem to já, kdo to řeší nebo kdo ti pomáhá. Many things in our lives can be healed by our body. I mean, the body took us from a sperm and an egg to what we are now. A dá se říct, že ta naše těla vznikla z toho spojení spermie a vajíčka do toho, kým jsme teď. We didn't have to say. My jsme to nemuseli udělat. To tělo to udělalo samo. Yeah, we didn't have to say, okay, let's form the fetus now and let's be born. Takže my jsme neříkali, tak dobře, pojďme vytvořit ten plod a narodím se. All I'm doing is teaching you how to get the most from your body already. Ale vlastně to, co učím já, jak to z toho svého těla dostat co nejvíc, jaký nejlépe využít. So this problem with your digestion, I don't have to know what's wrong with it. Já nemusím vědět, co na tom je špatně, proč pomalu spaluješ. I only have to show you how to perceive this what we call you feeling. Já ti jenom ukážu, jak navnímat to, co nazýváme you feeling. Je to takový zvláštní pocit. And now you probably have to say what's you feeling. Okay, we'll come to that. Just k tomu se dostaneme, to je takový speciální termín, který budeme potřeba vysvětlit. And you, it's like perceiving the dog or perceiving the sunset. Je to jako když vidíš ten východ, západ slunce nebo toho pejska. When you become aware of you feeling, your body starts healing automatically as budeš-li ty si vědoma toho svého pocitu, který vnímáš, tak to tělo se automaticky začne léčit a uzdravovat.
So I don't have to direct healing to the stomach. Takže your body already knows how to do that. Takže já nemusíme, nebudeme se zaměřovat na ten žaludek, třeba na to trávení, ale tvé tělo se postará o to, co má být zaléčeno, kde to může být. Here's an example. Například. Oh, go ahead. Ale jak mu já dám ten impuls tomu tělo? But how I give the impulse to the body? V podstatě často dávám mu jakýkoliv impulzy, aby třeba hublo a ono moc neposlouchá. I'm telling my body, please, let's talk, like I'm communicating with my body, my target is to... You are communicating consciously. Ty vědomě komunikuješ s tím tělem. Yeah. You are telling your body what you want to happen. Takže ty říkáš tělu, co chceš, aby se stalo. What if it's not right? Ale co když to není dobře? What if you, for instance, if you have the indigestion, třeba máš problémy s tím trávením, and you say, I want your healing energy body to go fix my, a moje drahé tělo chci, aby si tu léčivou energii použil na to zažívání. So it takes energy from other parts of the body and puts it on the indigestion. Takže ty vlastně řekneš tělu, vezmi tu energii, léčivou energii z jiných částí těla a využij na to trávení. But what if at that time you had cancer cells beginning to grow in the liver? Ale co když třeba teoreticky, hypoteticky začíná se v tvých játrech tvořit rakovina? Which would be the priority? Would it be to work on the indigestion or the cancer cells? Co by měla být ta priorita? Pracovat, aby to tělo pracovalo na těch rakovinných buňkách nebo případně na tom trávení? You don't consciously know all of the things. My vlastně vědomě nevíme, co všechno se v tom těle děje. But your body does. Ale tvé tělo ano. So all we want to do is give your body the chance, give it a better chance. Takže to, co chceme, dát tu tělu lepší šanci. To do what it already knows how to do. Aby vědělo to, co, nebo ještě lépe vědělo to, co ono vlastně ví. Ale moje vědomí nemá vůbec představu jak. But my consciousness has no idea how to do that. It shouldn't. And I didn't say we use consciousness. A nemělo by, protože já jsem přece neřekl. To znamená, že vědomí ví. No. So should I shut down my consciousness? No. Why are we talking about consciousness? Proč mluvíme o vědomí? Why are we controlling or wanting to do something? Proč tam řekněme je ten pocit té kontroly nebo něčeho, co bychom chtěli kontrolovat? This is a common mistake and this is why we today as a species are in danger of extinction ourselves. Asi způsobem dá se říct, že takhle jsme se jako lidstvo dovedli na pokraj vyhnutí svým způsobem. Our bodies already know what to do, but we keep telling it what we want it to do. Naše těla vědí, co mají dělat, ale my jim do toho svým způsobem neustále mluvíme, co by měla dělat. Instead of just listening to it. Místo toho, aby jsme naslouchali tomu tělu. All right. So the thing is, remember, I said we perceive. I didn't say we think or control. Vzpomeň si na to, že já jsem řekl, že my vnímáme. Není to o tom, přemýšlíme anebo kontrolujeme. So the question should be, takže ta otázka not how do I think or control, nebo jak o tom mohu přemýšlet, nebo jak to kontrolovat. How do I perceive in this way to let the body heal better than it normally does? Ale jak co mohu cítit, nebo co mohu vnímat, aby to tělo se vlastně začalo lepšit? Možná, jak jsme zvyklí všechno řídit myslí. So as we are usually used to control everything by our mind. Je pro nás pro lidi těžký říct, tak teď se nalaď a cít, to dokážeme. Je to jednoduchý nebo není jednoduchý? Na jednu stranu je to jednoduchý. Yeah, for one, in my way, it's quite easy to say, okay, I can tune on myself, I can feel myself. Ale na druhou stranu, jakoby možná nedověříme tomu tělu, že samo se nastartuje a samo začne řešit ten problém. We don't trust the body, that the body knows and body know how to solve the trouble. Too much problems up here. Too much work. Tady je, tady pracujeme až příliš. Tak se necháme teda vést. So let's get led by you. You don't work with a thing. You allow the body to do that. Takže my vlastně ne, my něco neděláme, umožníme tomu tělu, aby to tělo udělalo to. So QE doesn't work on cancer, it doesn't work on high blood pressure. Takže například ta metoda nepracuje na rakovině nebo s rakovinou nebo s vysokým tlakem. QE gives the body more healing power. Let's takže call ono, it that. Řekněme, můžeme to nazvat tak, že ta metoda dá tělu více té léčivé energie nebo síly. So the body can do what it already knows how to do. A potom to tělo tedy může dělat to, co tak dobře zná. Why do you have indigestion?
Proč máš ty problémy s tím trávením? Probably because you haven't been listening to your body. Protože možná si nenaslouchala svému tělu. Maybe for years you've been doing something a little wrong for your body. Možná po řadu let si dělal něco maličko špatně pro své tělo. So now we give the body a chance to change that for you. A teď třeba můžeš dát tomu tělu teda šanci, aby ono to mohlo napravit. It's not a control thing. Není to o kontrole. The body knows how to heal, so. Je to o tom, že tělo zná to léčení, tu samoléčící schopnost. We give it a better chance to do that. A ty mu vlastně jenom umožníš, aby ono to mohlo dělat lépe. Možná nechápu ten rozdíl mezi tím, dát mu nějaký impuls, protože proč už to dávno neudělalo? Třeba ten problém už mám půl roku. I don't understand like the difference. For example, like how not to give the impulse to the body, or my question is why the body didn't do that already if it has the power. You're very tired. Jsi například velmi unavená. It's time to go to sleep. Je čas jít spát. And you say, if I go to sleep right now when I'm tired, I won't be able to get this done, or I won't be able to take a walk and or be with my friends. A pak ty si řekneš, no ale když teď si půjdu lehnout, tak nestihnu dokončit to, co tady mám, a možná nebudu na procházku s tou kamarádkou. Okay. So you don't follow what your body is telling you. Ale ty nenásleduješ to, co tvé tělo říká, že by si měla udělat. Now, you go to sleep, but you don't get enough sleep for the body to heal. So now you have a problem. A nebo když ne, takže když nejdeš spát tak, aby to tělo mělo dostatek prostoru, aby se odpočinulo, tak teď je tam nějaký problém. Třeba. Now you do that day after day, where you don't get enough sleep. A děláš to den po dni a nespíš dostatečně tak, jak by si měla. You're not listening to the wisdom of your body. A pak nenasloucháš moudrosti svého těla. And then you get sick and then you say, okay, mind, I'm going to make my mind fix it. Doesn't work that way. A onemocníš a řekneš teda mysli. Tak mysli, prosím, zapracuj a uzdravím se. A ono to tak nefunguje. So we have to give the body what it needs to heal. What does it need? Takže my vlastně potřebujeme dát tomu tělu to, co potřebuje pro to léčení. A zeptat se, co potřebuješ. Here are your symptoms. You're not sleeping enough, so you're irritable, you only think for a little while and then you get tired thinking, all of these symptoms, například, right? Například, když nespíš dostatečně, tak možná jsi podrážděná nebo unavená, je tam může být umít řadu příznaků. Now, what do we do? How do we fix each of these symptoms? A jak vlastně se postaráme, zaléčíme všechny ty příznaky, které se objevily? We go to sleep. Jdeme spát. That's taken care of. A to se o to postará. That's what this does. It gives the body its chance to do what it already knows how to do. A vlastně tak umožníme tomu tělu, aby udělalo to, co zná. We always want to be in control, and the more we feel ill, or the more psychologically we're stressed, the more we want to control. A vlastně čím víc máme nějaký problém nebo se něco děje, tak tím víc se to snažíme kontrolovat. Chceme and that, it was that control, was the will that says, oh, I'll stay up later or I'll have an extra drink. Řekněme, ta vůle toho ovšálit to tělo, vlastně zabránit mu, aby to tělo udělalo to, co chce, třeba dám si ještě tu skleničku navíc, nebo nepůjdu spát. A good way to look at it is the wisdom that made the body. Řekněme, ta moudrost, která ta těla stvořila, heals the body. Také léčí to tělo a uzdravuje. But it's got to be allowed to do that. And that's what TM, that's what QE does. A dovolit mu, aby se to mohlo stát. A to je to, co ta metoda vlastně umožní tomu tělu. Think of it like nothing else. Just say everything else that I've done or thought about in terms of healing and happiness, because the two are together here. Řekněme, že cokoliv, co jsme dáme na stranu, například to léčení, a současně to velmi souvisí i se štěstím. To je velmi propojené. It's all focused on you doing something. Je to všechno zaměřené na to, že ty něco děláš. Remember when I told my story about got to the end and there was nothing left to do. Když jsem vyzkoušel všechno, co jsem uměl a nic mi nezbývalo. That's when I discovered you feeling. Tak já jsem objevil ten you feeling, ten pocit. Which is not doing. I'm not doing anything. To je pocit nekonání, nedělám nic. I'm just perceiving it. Pouze vnímám. And that makes the body heal. A to vnímání, že jej cítím, v tu chvíli se děje to léčení.
That's it. Tělo je dělá. So if you can't grasp it with the mind, it doesn't matter whether you can understand it or not. Anyone can do it. Nezáleží na tom úplně, zda to pochopíš, protože každý to může umět. You're born with everything you need. Jsme zrození, každý jsme se svou schopností uzdravit se narodili. Na to vnímání ale potřebujeme relativně dost času, protože během pěti minut to nestihnu. For the perception we need quite a lot of time because I don't think that I can feel it or sense it in 5 minutes, for example. Well, what are you saying you can't feel? A co říká, že nemůžeš cítit třeba? Ale já se dokážu představit, než se člověk uvolní, než vůbec zapne všechny smysly, že potřebuje na to prostor a čas. For example, like that before you are able to relax, to let go, to really activate all the senses, mm-hmm. for that you need time. And I don't think that 5 minutes okay. will be enough. Okay. How long did it take for that to get into your ears, into your brain? Kolik času trvalo, než si zaregistrovala to ve svém mozku a ve svých uších? Instantaneous. Je to okamžitě. You didn't try to do anything, but you heard that sound. Ty jsi nic neskusila udělat, ale ten zvuk si slyšela. If you try to relax, you are doing something. Takže když budeš zkoušet relaxovat, si odpočinout, tak něco děláš, zase makáš. This is so simple. Je to tak jednoduché. If you throw everything out that you do, takže dá se říct, že potřebujeme se zbavit a vyhodit všechno to, co obvykle děláme. What you are left with is nothing. A pak ti nezbyde vlastně vůbec nic. The question should be, what do I perceive? A ta otázka by zněla mít, co vnímám, nebo co mám vnímat. How do I look or how do I listen jak in just the way? Jak naslouchám, nebo jak se dívám, to je způsob. So my body has a reaction like watching a sunset only 1,000 times more. Že je to jako stejný způsob, když se díváš na ten západ slunce, ale je to 1,000x silnější. V podstatě je to vnímat impulzy těla, like náladu těla. The impulses of the body, like the mood of the body. A nejenom těla, ale celkově. Not only the body, but in itself, as the think complexity. Think of a pond, a quiet pond. Představ si takové jezírko poklidné. Okay. And it's still there's no ripples. Není tam žádné vlnky, má klidnou hladinu. When we learn QE, když se naučí tu techniku toho kvantového unášení. That's what happens to the mind. To je to, co se stane s tou myslí. When we perceive you feeling, that's what happens to the mind. Tak to je to, co se stane s tou myslí, takový poklidný pocit. And then when that happens, and it's very easy, to je velmi snadné. Then the body says, this feels good. A to tělo se tak uvolní a řekne, to je rozkošné se tak to cítit. The first thing it feels is relaxation. Ten první je tam pocit toho uvolnění. And the body and the mind are related, you can't separate them. A řekněme, ta mysl a tělo je velmi provázaná, nelze je oddělit. So, the mind feels peace or quiet. Takže mysl také cítí ten klid a to ten pokoj. And that's all it is. It's just a way to become aware of that quiet spot. A takže right jde like to that. O tom být si vědom toho poklidného místa, toho místa spočinutí. The beautiful thing is you don't have to understand it. To krásné na tom je, že tomu nemusíš rozumět. I'd say that all you need to do is a 3-step process. Dá se říct, že to, co jediné potřebuješ udělat, je to takový 3-krokový postup. And just with a little bit of reorientation. Takovou přeorientování. We're always looking over here. I got to do this, do this, do this. My se obvykle jsme zaměřili, potřebuji udělat tohle, tohle i toto. Let's say that at that quiet pond at the bottom. Takže v tom poklidném jezírku na dně. There's a diamond at the bottom. Je tam takový diamant na dně. And I tell you, look at the bottom of the pond and see the diamond there. A já řeknu, podívej se na dně toho jezírka, je diamant. Well, you say, what do I do? Where is it? How can kde I see udělám? It? Kde to udělám? Kam ho jak ho uvidím? Co mám udělat, abych jej viděla? That's it. A to je to, co dělá mysl. I'm saying, stop looking. A já řeknu, you say you stop looking. Stop looking. I'm telling you, stop řeknu, looking. Přestaň se dívat. Watch. Jenom se dívej. There it is. Hladina se utiší a ty jej uvidíš. And it's not look for peace or look at this candle or
give undying love or affection. Není to o tom, že vlastně hledáš ten klid nebo vytváříš ten mír, nehledáš či netoužíš po té bezpodmínečné lásce. That's all doing something. To je všechno dělání, konání. Čili je to vlastně mimo mysl, která je naším omezením. Let's say it's out of mind, which is our mind is our limitation, yeah? It's beyond mind. Je to až vlastně je to za ten rozsah té mysli. And you say I can't clear my mind. Many people believe this. Jako spoustu lidí věří tomu, že se nejsou schopni vyprázdnit mysl. Many people think that nothing doesn't exist or that they can never get to. Oni věří tomu, že ta prázdnota vlastně neexistuje, nebo že ji nikdy nemohou získat. But nothing is always there. We just don't pay attention to it. A něco ta či prázdnota tam vždycky je, jenom my jim nevěnujeme pozornost. Nevšímáme si. Here's an experiment. Například pojďme udělat nějaký pokus. Let's look over at something as far to our left as we can. Podívej se na něco doleva tak, jak nejvíc to můžeš. Otočit hlavu doleva, doprava. Any object. Jakýkoliv předmět. Na něco se podívej. Now look at an object on the right. A teď se podívej na druhou stranu. Okay. What was in your mind from the time you looked at one object to the other? Co proběhlo tvou myslí, když jsi se dívala z jedné strany na druhou? Momentálně vůbec nic. Nothing. Exactly. Done. Hotovo. Nevadí. Hotovo. Mm-hmm. And I've just to je přesně ono. And I just discovered a way. A já jsem jenom objevil tady takto ten způsob. To allow you to perceive that nothing for longer periods of time. Jak vlastně ty jsi schopna vnímat tu nicotu, tu prázdnotu pro delší čas, to ticho, to, že se nic neděje. And that form of nothing that we call that you feeling. A řekněme, ta forma toho, ta podstata, to zažití, to you feeling je to zažívat takový ten blažený pocit nicoty, prázdna. Možná bych to dokázala přirovnat k tomu, že vlastně my jsme zvyklí žít ve vědomí a v podvědomí. A to, co je mimo ty dva světy, takové nevědomí. To live in the conscious mind or subconscious mind and this is beyond. Takové hluboké nevědomí. This is, let's say, or myslíš, že toto je hluboké nevědomí? Ten stav toho this state is neohraničen. Like it's unlimited, it's unlimited, out of boundaries of nothingness. I'm doing it now. I'm talking with you. Já to dělám teď, já s tebou mluvím. And I'm experiencing you feeling. A you současně, can do both. Současně ten pocit zažívám. Můžeš to mít dělat současně. When I do the QE healing, já když dělám to kvantové unášení, to léčení, I'm talking to the audience, if I'm doing a demonstration, I'm talking to the ukázky. Audience, I'm aware of all kinds of things going on. A jsem si vědom všeho toho, co se kolem mě děje. We think that we must get into a lotus pose and my si myslíme, že si musíme sednout do toho lotosového. Breathe a certain way and sit there with sedu a mít speciální techniku dechu a ještě tam sedět několik hodin. And spend years trying to clear our mind with that. A sedět roky, rokoucí, aby jsme si vyčistili mysl. It's not. You don't have to. You can to if you want to. Můžeš, pokud chceš. But it's not necessary. Ale není to nezbytné. That's what I discovered. A to je to, co já jsem objevil. Remember, after decades, maybe 4 to 5 decades. Dá se říct, že až 40 let jsem se věnoval. That was my discovery. Čili objevil jsem to. Pokud u toho můžete i mluvit a normálně konat, znamená to, že vy jste vlastně trvalé v obrovském uvolnění nebo v určitém so you can, uvolnění. You said that you can do a lot of things, for example, you can talk, you can learn or teach. So you are in the state of that kind of like relaxation or deep bliss that you feeling and you can be active in normal things what you need to do. Exactly. A to přesně je to kvantové tak. Unášení. And that's the quantum entrainment, yeah? Yes. Mm-hmm, přesně tak. Quantum entrainment is how to experience you feeling. To kvantové unášení je to, jak prožívá ten pocit té blaženosti nebo toho pokoje. And we start. Remember, it's like when we were children, we experienced it a lot. This you feeling. Dá se říct, že když jsme byli dětmi, tak jsme tento pocit zažívali velmi často. And then a little bit here, mother says, "Hurry up, we have to be here on time." A pak maminka řekne, pospěš si, rychle se oblékni, protože potřebujeme jít. Teacher says you can't eat now, you know, pay attention, do učitel some reading. Řekne, no teď nemůžeš svačit, teď si máš číst. And so this wide open nothing that came and went
easily and effortlessly as a child. Ta prázdnota, která se nám jako dětem objevila s takovou jako lehkostí a přirozeností a mívali jsme ji. And now se zmenší. I'm doing this. This is my goal. Tohle je můj úkol. And then we go for it. And I said, what do you do to be happy? This is my goal, happiness. A vlastně je to o tom, co děláš pro to, aby jsi byl šťastný. Makáme, dá se říct, dřeme na tom štěstí. You can't do happiness. A dá se říct, že nemůžeme si vydřít štěstí. Genuine happiness, real happiness. Takovou tu přirozenou, to skutečný pocit štěstí. You can do something and get a million krones, but you can also lose it. Ale můžeš si třeba vydělat ten milion korun a rychle je ztratit. A to štěstí z toho se vytratí. Even if you keep it, you're worried about losing it. A i když jej máš, tak možná se bojíš, že o něj přijdeš. People who win the lottery and become millionaires overnight, they traditionally don't get any happier. Například ti, co vyhrají v té sportce a vyhrají ty miliony, tak obvykle nemají větší pocit štěstí. Because they have no inner protože oni nemají tu vnitřní pocit štěstí. Čili v podstatě ten největší problém, který má člověk lidstvo, je, že žije v permanentním stresu. So the biggest trouble of the mankind, it's, we can say it's the permanent stress or tension. Stress is a symptom. Stres je ten pouze příznak. Napětí. The problem is we think that we can work our way out of problems. Protože vlastně problémem to, že naše mysl si myslí, že mysle můžeme vymyslet myslí, jak se dostat z těch problémů. But without this awareness of what it's the other side of life, the quiet side of life. A vlastně tím, že budeme-li si vědomi té druhé stránky života, toho poklidného stavu, toho spočinutí. We just make more and more problems. A tak vlastně bez toho si vytváříme více a více problémů. So far in the history of the world we have 5 mass extinctions, right? Dá se říct, že v historii lidstva bylo takových těch 5 velkých vyhlazení, vyhubení. Life has almost been wiped out. Dá se říct, že život prakticky 5krát zmizel z povrchu země. All for natural reasons. Dá se říct 5krát z těch přirozených důvodů. Weather, volcanoes, asteroids. Nebo řekněme těch klimatických důvodů, například počasí, nějaké vulkány, asteroidy. Now our scientists are telling us we're headed for a 6th extinction. Teď nám vědci říkají, že se blížíme k tomu 6. vymírání. The first one caused by a species living on. Ale dá se říct, že to je první, které by vytvořily ty bytosti, které na Zemi žijí. Something is drastically wrong. Něco je velmi, velmi špatně. If you think about our ancient ancestors. Takže když si vzpomeneš na naše dávné předky. Way back, like the hunters and gatherers. Takže na lovce, sběrače, řekněme ty pravěké lidi. Yeah. We think they had a hard life, they had to work all the time just to survive. Myslíme, ty měli tak náročný život, dalo jim to obrovskou práci, aby vůbec přežili a museli velmi dřít. But we find out now that they only had to work 3 to 4 days a week. Ale my vlastně v dnešní době zjišťujeme, že oni pracovali tak maximálně 3-4 dny v týdnu. Hunting and getting things and sbírali ty věci, vytráběli věci. That means 3 or 4 days a week they were free to what? A 3-4 dny měli volno. Volno na co? Watch the clouds. Pozorovat mraky. Interact with each other. Vzájemně se setkávat. Groom each other. Potkávat se, milovat se. Now, those our bodies were made when it was time to go to sleep, we went to sleep, you know, it was dark. A ta naše těla byla vytvořena na to, aby jsme chodili spát, když je tma. We had the sounds of nature. Měli jsme ty zvuky přírody. Right? We weren't overcrowded, we had lots of space. Dá se říct, měli jsme kolem sebe také dostatek prostoru, nebyli jsme přelidnění. Look at us now. A podívejme se na nás teď. We're stuck in little boxes in amongst other little boxes. Teď jsme namačkáni na sebe v těch krabicích jeden vedle druhého. There are all kinds of pollution and most of them we're not even aware of. Je tady spoustu znečištění a většiny z nich si vůbec nejsme vědomi, že tady je. You know one of the most stressful kinds of pollution? Víš, co je jedna z nejstresovějších způsobů znečištění? Light. Světlo. Pollution.
světelné znečištění, máme příliš světla. It throws our body all out of whack. A vlastně to je to, co nejvíce vyvádí naše tělo z rovnováhy, z poklidu. Too much constant sound, too loud. Příliš zvuků, mnoho zvuků všude možně. Sure, we get used to all of that. My jsme si na to svým způsobem zvykli. But we get sicker and sicker. We get Ale further jsme stále away from a více you nemocní a více se oddalujeme z toho pocitu, toho you feeling, and z toho closer and closer to extinction. A blížíme se tak dá říct tomu vyhubení. Abraham Maslow, do you know Abraham? Znáš Abrahama Maslow? He was a psychologist. Byl to psycholog. Very famous, who studied healthy people. A on studoval zdravé lidi. And he said there are two kinds of people. Those who feel like something is missing in life. A ti, kteří cítí, že jim něco v životě chybí. He said that's about 98-99% of the human race. To je tak 98%, 99% lidí. And he found another kind of people. A pak objevil to 1%, ten jiný druh. That were content automatically. Které přirozeně byli naplněni. And he found that they were having an experience very similar to what I'm calling you feeling. A on zjistil, že oni prožívali takový velmi podobný pocit, to co já nazývám ten you feeling. And tak já bych řekla pocit naplnění. He said these people enjoy their jobs more and they make more money traditionally. Tyto lidé také více vydělávají a současně si tu svou práci více užívají. They have stronger social networks. Mají taky poměrně silné sociální vazby. They're liked more by others. Jsou více oblíbení. Stronger immune systems. Mají také silnější imunitní systém. And they live longer. A také déle žijí. And that's what I think we gave up to be technologically advanced. Aby jsme byli, řekněme, technicky pokrokově vyspělí. We've given up basically our lives. We're living longer. My žijeme déle, ale vzdali jsme se svého života. And we're sicker. A současně jsme mnohem nemocnější, žijeme déle a jsme více nemocní. To me, that's the definition of living in hell. A dle mého definice to je žití v pekle. I feel worse, but I get to live longer feeling Takže worse. Takže cítím se mnohem hůř, ale musím žít mnohem déle. So the solution here turns out. A to řešení se tu objevilo. Is to become aware of that part of us. Být si vědom té části sebe, that got covered up, kterou jsme zakryli, kterou jsme tak převrstvili. When we transitioned from early childhood to když jsme se vyvíjeli z toho dětství, které to znalo, do té dospělosti, tak jsme to ztratili. And now when we get to be an adult, and maybe you've asked yourself this question. A teď, když jsme dospělí, možná ty se sama sebe ptáš tu otázku. Have you ever said, and I'm sure your audience out there have said to themselves. Já věřím, že ty i nebo vaši diváci se sedli a ptali se sama sebe. They have enough in life, they have enough food and shelter and family. Řekněme, domov a přístřeší, zabezpečení, rodinu. And the thought comes, is this all there is to life? A oni se ptají, a je to všechno, co vlastně od života chci, nebo co žádám? I feel like something is missing. A mám pocit, že mi něco schází. That's what we left behind in childhood. To je to, co jsme ztratili v tom dětství. You can't have that feeling when you're aware of you feeling. A můžeš ten pocit mít, když si budeš vědomá toho you feeling. And the reason why QE, how to experience that feeling, is so simple. A vlastně přes to kvantové unášení ten pocit vnímat je velmi jednoduché. Is that you already know how to do it, you've just set it aside. Ty budeš vědět, ty vlastně víš, jak to máš cítit, protože jsi to cítila, jenom jsme se z toho zbavili. I've done workshops all over the world. A vlastně dělám ty workshopy všude po světě. People from all different educational, social, lidé různého vzdělání, backgrounds, ekonomického vzdělání z rozličných vrstev. And all within, well, before we break for lunch on the first day, they're all creating a healing event in another person. Dá se říct, že už hned první den, ještě než jdeme na oběd, tak už během toho dopoledne zvládnou dát léčení někomu jinému. Not only because they found you feeling in themselves, but they found how to share it with others. Protože už byli schopni jej ten pocit nalézt v sobě, ale také ho sdílet s těmi ostatními. And that, to me, is the epitome of the perfect example of being a fully evolved human being. A to je pro mě například úžasný příklad toho, jak být jako velmi vědomým člověkem.
sharing this sdílení je překrásné. Healing léčení také. With another individual. Léčení s někým jiným. V podstatě všechno je to o být v sobě a být uvolněn. So it's all about to be in yourself, in myself and to be relaxed or in that you feeling. A vnímat to podstatné, to pravé. To perceive it, what's true, what's the real. Ne myšlenkové pochody, ale to, co se skutečně děje v nás. Not mind movements, not mind setup, just what's really going on in me. Right. It's not what's going on, it's what's not going on. Takže není to o tom, co se tam děje, ale vlastně to, co se tam neděje, ten pocit toho klidu. Yeah. And it's there's no, you're right, there's nothing for the říkáš mind. Říkáš to přesně, říkáš dobře, není to nic o mysli. The problem with efforts to become still is that we use some process. Není to o tom úsilí být v tom poklidu, protože pak použijeme zase nějaký proces, nějaké konání. For instance, if you want to be happy, you might look into a mirror and say, I'm a good person, I'm successful, I'm happy. A když chceš zažít ten pocit štěstí, můžeš třeba být před zrcadlem a říkám, jsem dobrý člověk a jsem úspěšná a jsem šťastná. Or you might do some special breathing. A nebo můžeš dělat nějakou dechovou techniku a cvičení. Or maybe you think happiness is in the bottle of Becherovka. A nebo si myslíš, že pocit štěstí je třeba v láhvi Becherovky. But all of those are fleeting and they don't satisfy that desire. Víš, ale tyhle všechny jsou vlastně pomíjivé věci, oni neuspokojí tu potřebu, tu touhu. When you feel something is missing and you do something, it covers it up, it doesn't satisfy it. A vlastně ono to pouze něco zakrývá, přikrývá. Jsou to taková ta štítka, která nejsou uspokojující. The something that's missing, ten pocit toho něčeho, co ti schází, is the nothing you left behind. Je to, řekněme, to nic, ta prázdnota, kterou jsme ztratili, kterou jsme zanechali v tom dětství. Čili v podstatě je to nejjednodušší a přitom nejsložitější. It's so simple and somehow it seems to be too difficult before. Because our minds are used to taking one thing and putting it here and protože ta naše mysl je zvyklá jednu věc a dát ji sem a sem a tak to, vaši techniku bych nenazvala Kinclovova technika, nýbrž Kinclovovo bytí, protože to taky není technika. So I would not call it like Kinclov technique, but Kinclov being or state of being. That's it's closer to it. Yes. To yes. Je technika. Because it's not technique. Well, it is a technique. Je to technika? But you're very ale ty jsi velmi vnímavá, je to velmi dobře. Other techniques are how to do something. Protože ty techniky jsou o tom, jak něco udělat. I want to look at a candle flame. Budu se dívat na ten paprsek nebo ten plamen svíčky. And when my mind wanders, I bring it back. A když se mi ta mysl zatoulá, vrátím se k tomu plameni. QE is a technique on how to do nothing. A ta naše technika, to je technika o tom, jak nedělat nic, jak být v tom pocitu klidu. That doesn't make sense. How do no to nedává smysl svým způsobem. How do you do something? Jak uděláš něco? To experience nothing. Aby si zažíval nic. Well, I found a way to do that. Já jsem našel způsob, jak to udělat. So it's a nothing technique. Takže řekněme, je to technika nic nedělání. Ale v podstatě na východě je to nejvyšší meta vůbec všech žáků. Let's say in the eastern philosophies or eastern technique, it's the highest goal, you know, this dosáhnout vnitřního klidu a like that inner peace a nenechat pracovat hlavu. Exactly. Like that the head is not working, you know. Proto je to to nejsložitější pro normálního člověka. So that's for normal person, it seems to be the most difficult one. Because they've been told it's difficult. Protože jim bylo řečeno, že to je těžké. Já naštěstí teda dokážu svoji hlavu sklidnit. Jsem žena, mám to jednodušší, ale znám lidi. So I know how to obzvlášť muže. For example, for me as a woman, I feel it's easier. I know many men, for them it seems to be so difficult to quiet the mind, for example. A nedokážu sklidnit hlavu ani večer, ani během spánku, že so že nemůžu ani usnout. Close, calm down their mind even at night because they have difficulty to sleep. Pro 80% civilizovaný populace je to nesmírně složitá záležitost. Yeah, for the majority of the civilization, this seems to umět sklidnit hlavu a být mimo mysl.
Yeah, to calm down the mind, okay. You know, to be out of mind or beyond to je, the mind. To nejtěžší tady v té civilizaci. It seems to be the most difficult task. It's not. It's absolutely simple. Pro vás ne. Listen, for you. No, not for me. For anyone who takes pro každého, this course. Pro každého, kdo přijde třeba na ten kurz. You did it as a child. Ty jsi to dělal jako dítě. Automatically. Samozřejmě, jenom, že to je takový jakoby nejvyšší meta pro každého a to for everyone it seems to be the highest goal. A vnímám to jako nejvyšší uzdravení pro každého. Let's say the biggest or because most strongest healing. Because they've made it so hard. They protože say it's hard. Oni říkají, že to těžký a věříme tomu, ten systém přesvědčí nás, přesvědčil, je to těžký, náročný a to nejvyšší, čeho můžeš dosáhnout. But day after day, week after week, year after year, I've proven that wrong. Ale já vlastně každý den, každý měsíc, každý rok přesvědču lidi, že to není prostě pravda. If we had a few minutes to close our eyes and go through a simple technique. Takže když budeme několik minut třeba zavřít oči a vyzkoušet tu jednoduchou techniku, I could show you, já ti to můžu ukázat. So in a moment, takže za okamžik, I'm going to have you ask yourself a question. Let's do this with eyes open now. Takže teď mějte otevřené oči a já se vás za chvíli zeptám otázku. Now, tak. When you ask yourself the question, you're going to do it silently. Takže mentally. Když se sám sebe zeptáš tu otázku, děláš to potichu. And as soon as you ask this question, a jakmile se zeptáš tu otázku, I want you to stop. I want you to wait to see what happens right afterwards. Takže všimni si, co se stane hned poté, co se zeptáš tu otázku. So I'll give you the question, and then you ask yourself, and you watch to see what happens right away. Takže já ti řeknu, ty se sám sebe zeptáš a všimni si, co se stane hned poté. Okay. Jste připraveni? Good. All right. Let's close our eyes. Takže zavřete si oči. Now just let your mind wander wherever it wants to go. A teď tu mysl nech toulat tam, kam chce. All right. Now ask yourself this question and remember. A teď se zeptej sama sebe otázku. And remember to. A mysli. Wait to see what happens right after. Nebo nezapomeň na to, všimnout si toho, co se stane hned poté, co se zeptáš. Ask yourself. Ptáš se sám sebe. Where will my next thought come from? Odkud přijde nebo odkud přichází má další myšlenka? All right, let's open our eyes now. Otevři oči. Now, as soon as you ask that question, what happened? Co se stalo poté, co jste se ptali tu otázku? Co se stalo? Nic. Nothing. Nothing. All right. Now, that's one time. Now I want jeden první příklad. Now I want to demonstrate, let you demonstrate to yourself. A teď pojď ukázat sám sobě. The value of this experience. Tu cenu nebo jakou cenu má ten prožitek, ta zkušenost. If we spend a little bit more time with it. Když s tím strávíme trochu více času. So we're going to, in a moment, we're going to close our eyes again. Takže za chvíli znovu zavřeme oči. And I'm going to have you ask yourself a question, just like you did there. Ty se zase zeptáš otázku, tak jak jsi to dělal před chvílí. But there'll be a number of questions. Ale bude tam série otázek. After each one, do the same thing. Takže po každé té otázce udělej wait to samé. To see what happens. Počkej chvíli, co se stane. Okay. So I'll give you the question, you'll ask it, and then já just wait otázku, to see what happens. Ty se zeptáš a uvidíš, co se stane. Okay, let's close our eyes. Takže zavřeme si oči. All right, ask yourself. Ptej se sama sebe. What will my next thought sound like? Jak bude znít má následující myšlenka? Ask yourself. Zeptej se sama sebe. What will my next thought look like? Jak bude vypadat má následující myšlenka? Ask yourself. Zeptej se znovu otázku. What will my next thought taste like? Jak bude chutnat má další myšlenka? Ask yourself. Zeptáš se sama sebe.
How long till my next thought appears? Jak dlouho bude trvat, než se objeví další myšlenka? Ask. A teď se zeptej. What will my next thought smell like? Jak bude vonět má další myšlenka? Ask. A ptáš se? How long till my next thought appears? Jak dlouho bude trvat, než se objeví další myšlenka? A ptáš se další otázku? What will my next thought feel like? Co budu cítit při, jak budu cítit o svou další myšlenku? Ask. A teď se ptej. Now just let your eyes slowly open. A teď pozvolna otevři oči. Did you notice that little gap in there from time to time? Všimali jste si těch malých pauz, které se objevovaly? As soon as you asked the question. Jakmile jsi se zeptal tu otázku, všiml jsi si té pauzy? Okay. It was the question and the nothing and then. Takže byla to otázka, nic, prázdnota. Now let me ask you this question. A teď se tě zeptám další otázku. Are you feeling a little relaxation? Cítíš se víc uvolněná nebo odpočinutá? Určitě. Hmm? Yes, definitely. And the mind a little quieter? A ta mysl je taková poklidnější. Určitě. Yeah. Yes, sure. All right. Did we say that we were going to do a technique to increase our relaxation and have mental have peace in the mind? Takže nazvali jsme to nebo řekli jsme, budeme dělat techniku, která ti sklidní mysl a ustiší tě? No. Ne. We just said we asked a question and we waited to see what was happening. Takže my jsme řekli, zeptáš se otázku a počkáš na to, co se stane. And then the mind would stop just for a little while. A ta mysl na chvíli přestane. That nothing. To nic, to prázdno. Is so revitalizing for the body and mind. You felt relaxation and peace. Pro tělo, že tělo vnímá vlastně ten poklid a to uvolnění. Inner peace by just waiting to see what would happen. Mír, když čekáš na to, co se stane. And if you believe it takes years of study to do that. A když myslíš, že to musí trvat mnoho a mnoho let to studovat. Well, I'm sorry, it's not necessary, but if you like. Je mi upřímně líto, ale nemusí to trvat tak dlouho, ale pokud chceš. Now, this is not QE. Tohle není to kvantové unášení. But this is just a little taste. Ale je to taková ochutnávka. Of what happens. Co se stane? When you stop thinking and pay attention. Když přestaneš přemýšlet a začneš věnovat pozornost. Because what made this work was not the question. Takže to, co udělalo tu práci, není ta otázka. It was your perception of the nothing. Ale to je vnímání té nicoty, toho prázdna. Mm-hmm. A to je. Mně dokonce v tom tichu přišla i odpověď, proč tak špatně trávím. Even I got the, in that silence, I got the answer why I have so much trouble with digestion. Mm-hmm. That's beautiful because. Což je krásné. All, at least the ancient Hindus believed. Řekněme, ty dávní Indové věřili. That from this level of nothing comes everything. Že řekněme, z té úrovně té prázdnoty pochází vše. But guess what? In quantum mechanics. Kvantové mechanice také. They have a nothing too. They say. Oni tam mají taky tu prázdnotu, mají tam tu nicotu. They call this nothing the quantum vacuum.
A oni to nazývají kvantové vákuum. And their definition of quantum vacuum? A definice kvantového vákua? The nothing from which everything comes. Je to ta prázdnota, ze které všechno vychází. And maybe you've heard of the Akashic records or možná jsi slyšel o akašických záznamech. Information from this level, it's you just že z této úrovně lidé stahují informace. You just had the exam. A teď jsi měla překázku, teď to byla ukázka, jak vlastně se tam napojit. Měla jsem i pocit, že mi to řeklo mé tělo, že je přetížený a že nemá natolik energie, aby správně a vydatně spalovalo. My body said that it's just so overexhausted that it doesn't have enough energy to really properly digest, for example, to burn. Že mu chybí na tu energie, protože je neustále přetížený. It doesn't have enough energy because it's just exhausted. We don't take time to listen. My si obvykle nedáme čas na to naslouchat svému tělu. We think we are. My si myslíme, že ano. Okay, I'm going to sit down and listen to my body. Sednu si a budu naslouchat svému tělu. Huh? Řekni mi co. No. How you listen is to stop doing. Ale to, jak nasloucháš, že přestaneš dělat, že nebudeš konat. And then wait to see what comes. A počkáš na to, co se objeví. Now I also teach a self QE, how to do it with yourself. Já vlastně učím tu metodu toho sebeléčení, toho sebeunášení. To encourage this. Aby si to podpořil, povzbudil. And you have discovered exactly where I found you feeling and how to go there easily. A ty jsi tam objevila, vlastně zažila si takový ten jednoduchý pocit, ten you feeling. You just had it, except you discovered the source of your discomfort. A současně si objevila, řekněme, i ten počátek těch tvých problémů třeba. Isn't it neat? It just all works together by doing less rather than doing more. Způsobem pro všechny z nás je to dělat méně než víc makat. Is there anybody out there who wants to do less and get more done? Je tady někdo, kdo by chtěl pracovat méně a vlastně více toho stihnout, více získat? Do less and become more energetic and healthier and better at your job. A lepší ve své práci a mít více energie. Better able to love and interact with those you love. Být schopen více fungovat i mezi těmi lidmi, být ve větším propojení. That's it. It's so simple. A je to tak jednoduché. Čili jestli bych mohla vyjádřit vaše kvantové unášení. If I can express your quantum entrainment. Možná je to ten trvalý stav ve vnitřním tichu. It's that, let's say, permanent and constant state of the inner peace or inner relaxation or somehow. Přirozený stav. Natural one. It is natural and it doesn't. Yes, constant. Yes. But you're not. Trvalý, you don't always have to keep your mind there. Ale není to o tom, že ta mysl to se o to stará. Ne. No. Ale je to přirozený. But it's natural one. It's natural one. Yeah. And what happens is we normally think up here, you know. Most of the day our mind is wandering here and there, and then we pay attention. Ta naše mysl tak jako tiká a něčeho se chytí. Driving a car, your mind is everywhere. A ta mysl se takto vládne, potřebuje, pak uvidíš to. Na semaforu je červená, tak ty zastavíš. You're at work, you're doing something, but your mind is over here. Jseš v práci, pracuješ a současně ta mysl se různě toulá. It's a very weak the energy that is available on this level of mind. Ta energie na této úrovni je velmi, velmi slabá, řekněme. It causes a lot of problems. A taky způsobuje mnoho problémů. Just look at the human race today. Podívejme se na dnešní lidskou rasu. Now, when we get down to you feeling, we still have thoughts. Když se podíváš, nebo když se vnímáš z té úrovně toho you feelingu, z toho pocitu, tak stále máš myšlenky. But they're more organized, they're gentler thoughts, they're more loving thoughts. Ale řekněme, jsou více uspořádané, jsou takové láskyplnější. And we don't have to try to become more loving. It's natural. Once we all we have to do is experience you feeling. A není to o tom, že bychom se měli více snažit být více mírumilovný nebo více laskavý. Je to o tom, když zažíváme to z tohoto pocitu, automaticky se tím stávám a zažívám to. Co popisují lidi, kteří mají velmi silné ego a chtějí si osvojit tuto metodu? For example, like what people ten stav. For people who have very strong ego and for example they if they would like to experience this kind of state of being. Kdy vlastně od rána do večera žijou to své ego nebo ego řídí jejich so osobnost. Since morning they are living their ego or their ego is leading their life. Jestli nezažívají takovou jakoby
takový souboj vevnitř mezi egem a vlastně non-egem. Non-ego or body. This is very interesting and to je velmi zajímavé to, co říkáš. In my seminars I actually address ego. A já na tom svém semináři oslovuji také ego. What you're talking about is a strong ego. Ty říkáš, zmiňuješ to silné ego. But even a weaker ego is ego. Ale i řekněme to slabší ego je stále ego. Ale neprotestuje určitě tak jako to silné. But usually it's more peaceful than the strong one. But more peaceful is not enough peaceful. Ale řekněme to poklidnější stále ještě není dostatečně mírumilovné. So ego is the thing that says something's missing. Ale ego je i to, co říká, něco mi schází. When we are aware of you feeling, when we're with you feeling. Takže když se s tím pocitem toho vnitřního míru, to je you feeling, tak se cítíš naplněná. When we lose awareness of you feeling, we say something's missing. Když ztratíš, tak si říkáš, aha, něco mi schází, něco zmizelo. Then ego makes a mistake. It doesn't say, oh, I need to be aware of you feeling. Ale to ego neřekne, aha, měl bych si být vědomý toho poklidného stavu, to you feeling. Instead it says, I feel empty. I need more money. A ono řekne, cítím se prázdně. Potřebuji asi víc peněz. Okay, I got more money. That takže felt pretty good. Když budu mít více peněz, budu se cítit lépe. But now I'm starting to feel empty again. Ale zase se začínám cítit prázdně. I'll get more money. Takže vydělám ještě víc. All right, same thing. Oh, maybe I'll get someone into my life I can love. A nebo budu mít, přivedu si do života někoho, abych se cítil milován. And so it goes. And so a takhle pokračujeme. The world is filled with unsatisfied egos. A dá se říct, ten svět je naplněn a zahlcen tím neuspokojeným egem. Mm-hmm. Já jsem právě myslela, že třeba když někdo přijde na váš seminář. For example, if somebody is coming to your seminar. Že to třeba kdo má velmi do jehož ego řídí celý jeho život, že to nemá za sebou lehký. Yeah, that who doesn't have an easy life with his own strong ego. Najednou přepnout úplně na jiný. No, to really switch to mod, completely different state bytí. Of functioning or state of being. Well, že to ego se musí bouřit. Because maybe the ego is on strike, you know? What happens is we don't want to kill or confine ego. Není to o tom, že my zavraštíme ego nebo jej zmenšujeme. We want ego to expand to its fullest. My chceme, aby naopak to ego se rozšířilo do svého plného potenciálu. To incorporate everything in life, including that area of life that's been missing. A v tom případě, aby to ego bylo schopno zahrnout i tu část, která mu scházela, aby bylo celistvé. So those people who are experiencing you feeling, including the ones that Maslow talked about. Takže i ti lidé, kteří jsou schopni cítit ten you feeling, tam říká i ti, o kterých hovoril ten psycholog Maslow. They have balanced egos. Takže oni řekněme mají vyrovnané, harmonizované big, ego. Mají velké, ale vyrovnané, harmonizované. And their lives are very, very satisfied. They live their life. A mají taky velmi uspokojivý život, žít svůj život, jaký chtějí. They play their music, not somebody else, what somebody else. Řekněme, hrají tu svou vlastní hudbu, řídí svůj vlastní orchestr svého života, ne někoho jiného. And the beautiful thing that he found, and I have too. A to, co on nalezl Maslow, a i to, co jsem objevil já. Is that they inspire others to play their music. Že vlastně inspirují ty ostatní, aby taky oni hráli na tom svém vlastním písečku. A weak ego, one that's, that has needs is always trying to dominate or control. To ego, které má potřeby, tak buď potřebuje dominovat anebo kontrolovat. This is good for you. Tohle je dobrý pro tebe. But the one that's full. Ale to naplněné ego. It says, I'm full now. I have plenty. Would you like some help? Is there something you need? To, co je naplněné, tak říká, víš, já mám dost, potřebuješ něco nebo co bys potřeboval? This ego over here says, yes, take. No, oh, sorry, I can't help you. A to ego, který říká, já bych chtěl, a ty mu říká, aha, tak v tomhle ti pomoci nemůžu. Yeah. Čili váš přístup k egu je velmi laskavý a mudrý. So you have a very kind approach to the ego. I would say that... Což je to nejlepší. Yeah, which is maybe the best choice. Yeah, I think so. Myslím si, že ano. Allowing to be the ego to be what it was meant to be, rather than what it has become. A vlastně umožnit, dovolit tomu egu, čím mělo být, čím bylo, co bylo záměrem jeho, ne to, co se z něj stalo. V podstatě dojde k takové transformaci ega. So it's some kind of transformation or return to the natural state of ego. Kultivaci ega. Yeah. Cultivating of ego. Yeah, it's a realization, it's all, and it happens instantly. Řekněme, je to realizace ega a je okamžitá. Yeah.
It's a beautiful process because it's seamless and automatic. Já řekněme, bez, je automatický a přirozený. If someone with a limited ego says, "Oh, I have to work on my ego." Jestliže ten někdo, kdo má, řekněme, ne úplně to plně rozvinuté ego, řekne, tak musím zapracovat na ego. So then they practice being good. A oni trénují to, aby byli dobří. But you see, it's still driven because they feel empty, and being good doesn't feel that. Stejně vláčí, protože vlastně necítí se dobře, nebo nemají ten pocit uspokojení. Ještě bych měla možná poslední otázku. So I have another or last question maybe. Jak do toho stavu, nebo jak v tomto stavu vidíte kvantovou fyziku? How you see, how you perceive the quantum physics from this state of being? What part of quantum physics? I mean, kterou část kvantové fyziky myslíte? Že se zabýváte kvantovou fyzikou. You said that you are also like that you are involved in quantum physics, yeah? No, I said I'm interested in it. Mě zajímá. And don't misunderstand me. I am not a scientist. Nejsem vědec, jako to jsme se možná nepochopili. Myslela jsem tím, že vlastně z hlediska kvantové fyziky, když člověk se sklidní a jde do vnitřního ticha, že se určitě dá změřit, že se změní jeho vibrace, že se změní celé jeho tvoje. Because, for example, from point of view of the quantum physics, if you enter in this state, for example, your body is caramel, whatever, then you are able to physically measure it as well, in the scientifically. Okay, let me say this. First maybe of all, you have a different vibration, more caramel or whatever, or different frequency. I can't speak for a physicist. I'm Já nemohu hovořit za fyziky, protože jim nejsem. But I can speak for this procedure and scientifically. Mm-hmm. Ale z toho, řekněme, z toho přístupu, který mám, a i vědecky prokázán. There are certain qualifications that a technique must be if it's going to be scientific. Ta technika musí splňovat určité prvky, aby mohla být nazvána tu vědeckou. When I get results, I must be able to reproduce those results. Za A musím ty výsledky být schopen reprodukovat, zopakovat je. Two, other people, when they learn it, they should also be able to reproduce those results. Taky ti, kteří se je naučí, by měli být schopni zopakovat ty výsledky. And three, a za třetí, we must be able to measure those results. A měli bychom schopni změřit ty výsledky, měly by být měřitelné. That's all there with QE. A to všechno z té naší metody kvantového unášení je. And if you're thinking this is some esoteric technique of love, a jestli si myslíš, že to je nějaká esoterická technika lásky a léčení. No. For instance, if you were a medical doctor, například budeš-li lékař, you have a lot of instruments that can measure the effects of QE on your patients. Máš spoustu nástrojů, kterými můžeš proměřit toho pacienta, který tu metodu praktikuje. When you do QE, if you have high blood pressure, you'll see it come down. Tak zjistíš, má-li ten pacient třeba vysoký krevní tlak, že se mu sníží. If you have diabetes, your high blood sugar, then vysoký krevní cukr, it'll start to normalize. Začne se normalizovat, začne se snižovat. You can measure skin resistance, cardiac output, EEG. Můžeš měřit například odpor kůže, EKG, odezvy srdce. When we do it, when I'm teaching it, když já to učím, tu techniku, the first time practitioners or just learn to do QE, ty lidé, kteří se zrovna tu techniku naučili, their breathing will become so shallow. Mi řekněme takový klidný povrchový and dech. Sometimes even just stop for a few seconds. Mě na chvilku až přestanou dýchat na pár sekund. Because their bodies are so deeply at rest, they don't need all that energy. Zásadí, že to tělo je v tak hlubokém odpočinku, že ani nepotřebuje tolik toho kyslíku a té energie. And so they become, we can measure that. A tohle jsme schopni změřit. It's an amazing thing to have an immediate effect. Dá se říct, má to okamžitý účinek. Now long term, a v tom dlouhodobém hledisku, I would expect that we'd see psychological changes, very positive. Taky bych řekl, že tam pravděpodobně budou psychologické změny pozitivním směrem. People have reported sleeping better, lidé obvykle hlásí lepší spánek, enjoying their work more, více si užívají svou práci, more resistant to allergic, řekněme, mají lepší odolnost vůči alergiím, nebo nemývají alergie. I'll tell you, it works so automatic. Funguje to tak zcela přirozeně a automaticky. A woman wrote me not too long ago. A není to tak dávno, co mi jedna žena napsala. And she said, I've been doing QE with myself. A říkám, to kvantové unášení dělám sama se sebou. And I forget what she wanted to change in her life. I think
I think it was headaches. Nejsem si jistý, že jestli to, co v tom životě chtěla změnit, bylo, že trpěla bolestmi hlavy. But because we don't try to get rid of headaches, we just experience you feeling and let the body take care. Ale my vlastně nestaráme se o tu bolest hlavy, ale prožíváme ten you feeling a to tělo se o to postará. And she had been doing it for about 10 days, her headaches were getting better. Praktikovala takto asi 10 dní a ta bolest hlavy se zlepšovala. But all of a sudden her lifelong phobia to spiders disappeared. Ale z ničeho nic, její celoživotní fobie, strach z pavouků se zmizel. She wasn't even thinking about it. Ani o tom nepřemýšlela. But her body said, look, it's time. We finally have enough energy to heal. Let's get rid of this. Ale to tělo se řeklo, tak prima, nastal ten čas, konečně mám dostatek energie na to, aby se tohoto zbavil, abych to uzdravil. So when we do QE, each person heals in the way that they need to heal, not in the way Frank says they should heal. V té technice je to tak, že každé to tělo si řekne, jakým způsobem se chce uzdravit. Není to ten způsob, kterým Frank říká, že se mám uzdravit. Teď nám ještě prozraďte, jak se tu metodu můžou diváci osvojit? Můžou si zakoupit vaši knihu? So how do people can learn the technique, for example, like buy the book or how to? Yes. In Czech Republic, my books are translated. Takže mám tady v Čechách do češtiny přeložené knihy. You can get them and learn the technique from. Takže můžete si je koupit a naučíte tu techniku také. Our publisher is Anag, and they're excellent. They're very good. A máme úžasný nakladatelství v Čechách Anag. And you can learn more about it on the Czech website for quantum entrainment. Taky se to můžete naučit z českých stránek kvantového unášení. The book that started it all off and has the simplest technique in it is called The Secret of Instant Healing. Takže tak čím to začalo, je to můžete si to přečíst v knize v okamžité léčení, tajemství okamžitého léčení. To je takový ten první, to jsou ty první kroky. So these are the first steps. Yes. A když yes. budou chtít pokračovat, so to? If they would like to continue in that? Oh, they can move on to the second book, which is called The Secret of Quantum Living. Mm-hmm. Pak můžete začít tou druhou knihou, to je Tajemství kvantového žití. And then the third book is You Feeling. A ta třetí je o tom pocitu You Feeling. That was the first three books for three techniques, but you only need... Jsou to tři knihy na tři techniky. But then I wrote a fourth book to include all of those three. A pak jsem napsala ještě čtvrtou, která zahrnuje všechny tři. And it's called The Kinslow System. A nazývá se to Kinslow System. And while it's not the complete book, it has the techniques in it, but not the philosophy behind it. Jsou tam popsány ty techniky, ale není tam tolik té filozofie, co zatím. Yeah. And then we have, of course, the Czech website. A pak také máme české webové stránky. Well, I have to say that Czech has a special place in my heart. A já musím říct, že Čechy mají v mém srdci velmi speciální místo. I fell in love with a sweet Czech girl from Loučovice. A protože já jsem se zamiloval do české krásné ženy z Loučovic. And actually I didn't fall in much with her in love so much with her as with her strudel. A prozradím to takto, nezamiloval jsem přímo do ní, ale do jejího báječného štrůdlu. Yeah. So, I come back here as much as I can. I just love, we usually do the workshops in Prague and Praha. Takže jezdím sem poměrně často nebo každý rok a obvykle máme workshopy v Praze. It's like coming home. Je to pro mě jako takový návrat domů. Budeme se moc těšit a dáme divákům včas vědět. So we will be looking forward for your next visit. Good, I'll be looking forward to see you there. Já se taky budu těšit, že přijdete. Moc vám děkujeme za všechny moudrosti, které jste nám dnes mohl předat. Thank you for today, all the wisdom you shared with us. Oh, well, thank you for inviting me. I'm playing pozvání. My music and yeah. you're allowing me to do that, so thank já you very já much. Já hraju tu svou hudbu a ty mi vlastně umožňuješ, abych ji mohl s vámi sdílet. Už se těším, až budu hrát tu svoji hudbu. So I'm looking forward to play my own orchestra and my own Good. Music. Báječné. Tak moc děkujeme. Thank you very much. My pleasure. S potěšením. A vám tež, diváci.